28 let po sametové revoluci si v pátek připomněli v Litoměřicích více než 200 lidí napříč generacemi 17. listopad roku 1989. Nechyběli ani studenti. Již před 10. hodinou si na klopy připínali trikolory účastníci akce, která byla svolána dobrovolným sdružením občanů. Nechyběli ani zástupci Konfederace politických vězňů a města v čele s místostarostou Pavlem Grundem a hlavně přímí účastníci listopadových událostí a pozdější spoluzakladatelé Litoměřického občanského fóra, jako například Ivan Vilím, Martin Šimsa, Irena Moudrá Vinšová, Maria Landová a mnozí další, z nich někteří zavzpomínali na tehdejší události a kriticky se vyjádřili k dnešku. Učinili tak nejprve na Mírovém náměstí v podloubí radnice u bronzové pamětní desky připomínající památku obětem totalitních režimů, kde program zakončil společný zpěv modlitby pro Martu. Ta svoboda a demokracie, jak už tady bylo řečeno, se nebudovala jednoduše a myslím si, že bychom si měli připomínat takové ty milníky naší historie a neměli bychom zapomínat, co to pro nás všechny znamená žít ve svobodě a v demokracii. A jak už bylo i zmíněno, ta doba, která je dneska z pohledu geopolitického přesouvání národů, nenávisti, xenofobie, bychom si měli uvědomit, že žít v této době je pro nás, pro tu naši generaci a budoucí generace, je to nejlepší, co si můžeme přát. Následně se účastníci přesunuli do parku Václava Havla k bystě prvního československého prezidenta po pádu komunistického režimu, pocházející z dílny Alžběty Kumstátové. Kvalitní demokracie není možná bez svobodných a odpovědných občanů a stran. To platilo v roce 1918, v roce 1989 i v roce 2017. Pokud občané nesmýšlejí demokraticky, naplní se demokratický paradox, tedy demokraticky si zvolí diktaturu. To se stalo v roce 1933 v Německu, v roce 1946 u nás, nyní volíme firemní oligarchii. Masarykovo heslo znělo, nebát se a nekrást. Po listopadové revoluci se podařilo ustavit instituce liberální demokracie a tržní ekonomiky, ale také se volili politiky a strany, které říkali, že nelze pozdat špinavé peníze a že nastavení právního rámce by zdržovalo ekonomickou transformaci. Nyní volíme politiky a hnutí, která říkají, lhát a bát se je normální. Politická reprezentace byla a je obrazem nás samých. Zde si lidé společně s písničkářem a pamětníkem listopadových událostí Rostislavem Čurdou zaspívali Hudkovu náměšť a závěrem i českou státní hymnu. Následně se účastníci akce přesunuli do kavárny Fair Café, kde byl v premiéře promítnut dokumentární film Sametová revoluce na Litoměřicku. Bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský raj to na pohled. Do parku Václava Havla se lidé se vzpomínkami vrátí 18. prosince, aby si u bysty bojovníka za demokracii, světově proslulého státníka a významného dramatika připomněli 6. výročí úmrtí prezidenta Václava Havla. Pietní akci pořádá nadační fond Kalich a město Litoměřice.